Čau, tady je Tomáš Winter. V dnešním díle skateboardové školy se společně podíváme jak na frontside a backside 50-50 grind a koukejte až do konce, za 5 minut už budete vědět jak na to. Čau. Vysvětlíme si, co to grindy vlastně jsou. Když chcete udělat například backside 50-50 grind, najdete si zády šikmo k zíce, uděláte ollie, skočíte na hranu a ve chvíli, kdy jste nad hranou, tam kolečka zaseknete tak, aby byly těsně u toho rohu, který potřebujete. Potom vlastně po trikách budete tu hranu brousit, ve chvíli, kdy budete chtít pryč, se nadlehčíte, vysunete a pokračujete dál. Frontside 50-50 grind. Abychom mohli udělat frontside 50-50 grind, najíždíme k zíce mírně šikmo a čelem, aby se nám jednodušeji na překážku vyskakovalo. Postavení nohou je stejné jako při ollie, takže vyskočíme ze země a ve chvíli, kdy se skateboard nachází přímo nad hranou, zašlápneme váhou desku na hranu tak, abychom zůstali rovnoměrně na předním i zadním tracku. V grindu budeme udržovat rovnováhu a na konci celé tělo nadlehčíme, abychom mohli z hrany jednoduše vyjet a pokračovat dál v jízdě. Backside 50-50 grind. K zíce najíždíme mírně šikmo a zády, takže se překážka nachází za námi. Nohy si postavíme jako na ollie, odrazíme se od země a ve chvíli, kdy se naše prkno dostane nad hranu, opět ho zašlápneme a s vahou rovnoměrně na předním i zadním tracku grindujeme zítku. Na konci se jen nadlehčíme a těžiště přeneseme na prostředek, abychom mohli pokračovat dál. Tak tohle byly frontside a backside 50-50 grindy. Nezapomeňte mi dát vědět v komentářích, jaký chcete triky příště. Pokud se chcete vrátit ke kickflipu, ten je tady dole. Pokud byste chtěli celou skateovou školu, tak tady. A pokud byste chtěli dát odběr, tak tady.